které sem do pražské O2 arény přivedla česká sportovní. Jako první přichází čtyřnásobná vítězka turnaju WTA, čtvrtfinalistka Australian Open z roku 2007, vítězka Fed Cupu z loňského roku, 17. hráčka světa Lucie Šafářová. A je před námi druhá hvězda dnešního večera. Přivítejte dámu, která dosáhla 9 vítězství na turnajích WTA. Vítězka Wimbledonu z loňského roku, tenistka roku 2011 podle ITF, vítězka turnaje mistryň z roku loňského, vítězka Fed Cupu z loňského roku, aktuálně 8. hráčka světa, česká hvězda Petra Kvitová. Třetí očekávané jméno, dámy a pánové, dnes se v O2 aréně představí čtyřnásobná grandslamová vítězka, aktuálně druhá hráčka světa, vítězka turnaje mistryň z roku 2004 a finalistka letošního ročníku, vlajkonožka ruské olympijské výpravy a stříbrná medailistka z Londýna, dámy a pánové, exkluzivní host Advantage Tennis, slečna Mária Šarapová. Mária Šarapová, Lucie Šafářová a Petra Kvitová. Skutečně exkluzivní společnost, která startuje těch neuvěřitelných pár dní na konci roku 2012, které znamenají tolik pro český tenis. Jsem nesmírně rád, že předtím, než se dámy vrhnou přímo na kurt, tak a vám mohu představit hostitele nejen dnešního večera, ale také majitele společnosti Česká sportovní, která pro vás tato setkání připravila, který logicky to dnešní exkluzivní tenisové večerní setkání zahájí. Dámy a pánové, pan doktor Miroslav Černošek. Děkuji. Hezký dobrý večer, dámy a pánové, především krásný tenisový večer. Jak už říkal Libor, dnešním dnem začínáme neskutečnou roadshow světového tenisu. Myslím si, že ve 20 dnech tady uvidíte to, co český tenis nepamatuje, a já jsem rád, že může agentura Česká sportovní být u toho a může tyto akce organizovat. A současně jsem rád, že náš projekt Advantage Tennis, který má dnešním dnem 5. pokračování, přivítá tak exkluzivní světovou sportovní tenisovou megastar, jako je Mária Šarapová, že přivítá základní kámen českého daviscupového týmu Petru Kvitovou a Lucku Šafářovou, a současně chci vyjádřit přesvědčení, že budete s dnešním tenisem i při Fed Cupu a Davis Cupu spokojeni, a já chci poděkovat všem, co nám umožnili dnešní show i Davis Cup Fed Cup v Praze v této O2 aréně uspořádat. Přeji krásný tenisový večer.
Za českou sportovní pan doktor Miroslav Černošek už od toho prvního setkání pod hlavičkou Advantage Tennis mají tyto exibiční zápasy též charitativní rozměr, tedy od toho prvního utkání mezi Pítem Sempresem a Radkem Štěpánkem. Ten charitativní rozměr se samozřejmě nestratí ani v 5. ročníku v roce 2012 a my ještě předtím, než dámy začnou hrát, budeme svědky předání šeku. Jako první, dámy a pánové, bude předán šek na 100 000 korun pro nadaci Pohyb bez pomoci. Šek přijme pan docent Pavel Kolář a předávat tento šek bude Jaromír Jágr, předseda představenstva a generální ředitel společnosti Škoda jaderné strojírenství, která je lídrem konsorcia MIR 1200, ucházejícího se o dostavbu jaderné elektrárny Temelín, pan Miroslav Fiala a též nejzářivější hvězda dnešního večera Mária Šarapovová. It's also a part of a charity this evening, and first of all, we will give the check to the foundation Pohyb bez pomoci, and I would like to ask Mária Šarapovová, Jaromír Jágr, and Mr. Miroslav Fiala to present the check and the donation to Mr. Pavel Kolář, who is representing the foundation. Dámy a pánové, Jaromír Jágr, Mária Šarapovová a pan Miroslav Fiala za společnost MIR 1200 a nadace Pohyb bez pomoci získává tedy 100 000. Společná fotografie skutečných osobností světového sportu. Mária Šarapovová společně s Jaromírem Jágrem a s nimi pan Miroslav Fiala a také docent Pavel Kolář. Děkujeme. Thank you very much, Maria. Druhý šek dnešního večera a druhý šek, který je nedílnou součástí 5. dílu Advantage Tennis, je šek na 100 000 korun pro tenisový klub Sparta Praha. Je určen tenisovým nadějím tenisového klubu Sparta Praha. Mimochodem, tento tým se ve všech 5 mládežnických kategoriích v letošním roce dokázal probojovat do finále a dokonce jedno to finále vítězně ovládl. Tento šek bude předávat Petra Kvitová, dále také Jan Železný a ministr školství, mládeže a tělovýchovy pan Petr Fiala. A za tenisový klub Sparta Praha bude šek přebírat pan Petr Luxa, sportovní ředitel tenisového klubu Sparta Praha. A je zde třetí šek dnešního večera, šek, který je určen nadaci AGEL. Tento šek na 500 000 korun bude předávat Lucie Šafářová, Vítězslav Veselý a také manažerka projektu Advantage Tennis, paní Petra Langrová. A šek nadaci AGEL převezme předsedkyně správní rady této nadace, paní inženýrka Iveta Ostružková. Děkuji tedy tímto všem přítomným, samozřejmě pro dámy, které už za chvíli budou opanovat celý tenisový kurt, je připravena upomínka stejně jako pro všechny přítomné. Tedy velký dík patří Márii Šarapové, Jaromíru Jágrovi, dále panu Miroslavu Fialovi, panu profesorovi Pavlu Kolářovi, Petře Kvitové, Janu Železnému, panu ministrovi školství, mládeže a tělovýchovy Petru Fialovi, Petru Luxovi, Lucii Šafářové, Víťovi Veselému, Petře Langrové a Ivetě Ostružkové. Díky moc za to, že jste byli svědky toho, že i Advantage Tennis podporuje dobrou věc. Dámy a pánové, v tuto chvíli vás požádám, abyste se též na chvíli rozloučili s Lucií Šafářovou. Lucie Šafářová. Lucie se vám představí v druhém setu, i když teď mi to přijde, že budou hrát dámy dohromady. No, nechme se překvapit. Každopádně je na čase předat slovo tenisu. Dámy a pánové, začíná rozehrávka. Díky moc, že jste dorazili do O2 Areny. Advantage Tennis, Římská 5, ta sportovní část právě začíná. Užijte si fenomenální tenisový zážitek. Dobrý večer také z komentátorského stanoviště u stropu pražské O2 Areny.
vidíte, že dnešní exibice bude zřejmě plná momentů překvapení. Počítalo se s tím, že první set odehraje proti Márii Šarapovové Petra Kvitová, ale možná, že se Lucie Šafářová jde pouze rozehrát, aby pak nezdržovala, když naskočí do druhého setu, ale také se může stát, že třeba první game nebo první set odehrají obě Češky proti světové dvojce. Ta pravidla nejsou samozřejmě striktně daná. Maria Šarapovová dnes na tiskové konferenci hovořila o tom, že se s českými hráčkami o tom vlastně ještě nebavila a možná teprve teď řeší před rozhodčí Anou Michalcovou, jak to bude celé vypadat. Každopádně ten plán je takový, že by první set měla odehrát proti Marii Šarapovové Petra Kvitová a ten druhý Lucie Šafářová. Žádný tiebreak nebo super tiebreak neexistuje, s tím se nepočítá. Když by jeden set vyhrála Kvitová a druhý zase Šarapovová nebo opačně, tak by utkání skončilo netradiční remízou 1-1. Nehraje se pochopitelně na vítězství, ale především pro zábavu publika a pro zábavu vás u televizních obrazovek. Ještě včera hrála Maria Šarapovová finále turnaje mistryň v istanbulském domu. Prohrála se Serenou Williamsovou, o které sama říká, že je momentálně na konci roku 2012 určitě nejlepší tenistkou celé planety. Je fakt, že Serena Williamsová válcuje své soupeřky v té druhé půlce roku opravdu enormně, zejména na olympijských hrách byla ta její převaha naprosto znatelná, ale Šarapovová sama tvrdí, že každý je porazitelný a v tom má pochopitelně pravdu. Porazitelná je i Serena Williamsová a právě Maria Šarapovová si na ní brousí zuby v té příští sezóně 2013. Na druhé straně opravdu obě Češky, Šafářová a Kvitová, zatím při rozehrávce uvidíme, jak to celé bude, až se začnou počítat míčky, až se bude hrát. Petra Kvitová naopak dnes potvrdila, že stále ještě není úplně zdravá, že cítí rýmu, cítí lehké nachlazení, ale už se může pohybovat, dokonce o víkendu potrénovala na domácích dvorcích v Prostějově, poté co strávila pár dní v prostějovské nemocnici. Samozřejmě, že celý tým okolo Petry ví, co je podstatné tenhle týden. Není to dnešní exibice, ale je to především víkendové Fed Cupové finále proti Srbsku, které se bude hrát tady v O2 aréně v sobotu a v neděli. Lucie Šafářová je také součástí týmu Petra Pály a počítá se tak trochu s tím, že právě tyhle dvě levačky by měly nastoupit do sobotních dvouher proti srbským hráčkám číslo 1 a 2, tedy Aně Ivanovičové a Jeleně Jankovičové. V prostřihu Lucie Hradecká a Klára Zakopalová. Klára Zakopalová je pátou hráčkou, takovou náhradnicí, kdyby se třeba Petra Kvitová neuzdravila, nebo kdyby se jí opravdu výrazně přitížilo, tak právě Klára Zakopalová je tou, která by mohla ještě být donominována Petrem Pálou na poslední chvíli. Ona nebyla dlouho součástí Fed Cupového týmu, ale včera a dnes tady tvořila takový tým s Luckou Šafářovou, dělala jí sparring partnerku a samozřejmě pro Šafářovou je to jenom plus sbírat zkušenosti na tomhle povrchu, který dobře zná z Fed Cupových utkání. Hraje se na Nova Acrylic Ultra Cushion, to je ten rychlý koberec, ale není prý tak rychlý jako v Ostravě proti Itálii v dubnu. Vizitka Marie Šarapovové říká, že se narodila v dubnu roku 1987, je jí tedy 25 let, a to v ruském Ňaganu na Sibiři, přestože oba její rodiče pocházejí z Běloruska, ale po černobylské tragédii odešli právě na Sibiř a pak se stěhovali do Soči. Maria Šarapovová měří 1,88 m a když se opravdu na ní podíváte naživo, tak zjistíte, že je to pořádně narostlá atletka. Každopádně je to bývalá světová jednička, číslem 1 byla jako velmi mladá hráčka, když vyhrála poprvé Wimbledon v roce 2005 na konci srpna, se stala 16. světovou jedničkou v té otevřené éře ženského tenisu a také první ruskou, protože Rusko do té doby, než se Šarapovová stala hráčkou číslo 1,
tak nemělo žádnou takovou. Pak přišla éra velmi dobrých ruských tenistek a pozdější světové jedničky Dinary Safinové. Ten post číslo 1 dokázala Šarapovová zopakovat také letos po pařížském úspěchu a po završení toho nádherného Grand Slamu, kompletního Grand Slamu, který právě dotvořila úspěchem na pařížské antuce, a v tomhle ohledu je Šarapovová teprve 6. hráčkou otevřené éry, která dokázala vyhrát na všech majorech.